novýho vlogu. Pokud slyšíte nějaký zvuky, tak mi asi tady hraje s kuchyňským náčením, takže se omlouvám, ale aspoň takhle mám chviličku vám něco říct. Jo, teďka je největší zábava otevírat kolečky a vyndávat z nich věci. Každopádně, tohle je první vlog po našem návratu z Dovči. Já jsem si myslela, že začnu natáčet už o něco dřív, ale upřímně mě trošku jakoby skolil ten návrat. Byla jsem hrozně rozhozená časově. Mně přijde ten posun, když letíte na západ, mnohem náročnější než naopak, takže jsem prostě v 7 večer tady vždycky ležela úplně mrtvá a prostě potřebovala jsem pár dní na srovnání. A celkově prostě doteď je tady totální chaos, doteď peru a prostě znáte to, ty návraty. Dneska máme čtvrtek. Já jsem původně měla mít v jednu focení, ale ty věci, které potřebuju fotit, mi pořád ještě nepřišly. Takže jsme to přesunuli na zítra a modlím se, aby to přišlo, protože jinak nevím, co budu dělat, protože to mají do konce týdne ven a pořád mi to nepřišlo, takže skvělý, ale asi za půl hodinky by měla přijet Vildy mamka. Vezme mi Jušku na procházku a já pojedu do studia. Potřebuji ještě nafotit nějaké jiné věci a udělat nějakou práci na počítači a tak. Teďka dělám takový brzký oběd. Upřímně tak nějak házím k sobě všechny možný zbytky, už tu nemám moc jídla. Tady je část naší včerejší večeře, dělala jsem pečenou zeleninu s černou čočkou. Nakrájem k tomu ještě trošku salátu a asi to nakonec posypu fetou a dám k tomu nějaký oříšky. Takže se teďka rychle najíme a pak se musím namalovat a vyrazím. Tyhle úplně nejvíc easy jídla stejně miluju. Tak můj dnešní outfit, mám na sobě Ariette bílý bodíčko, kalhoty takhle šedivý, Santa Drstory, spásek je z kosu, samby a přesto mám takovou černou bundičku z kosu a ještě černý kabát. Ten je Ivy and Oak, kouknu když tak, co ještě bude dostupný, dám vám dolů odkazy a běžím. Dneska je fakt divno den. Je kolik? 15:20 a je úplně mega tma. Jak kdyby bylo 6 večer. A já si udělám asi maču. A mám hlad. Tak ještě se podíváme, co tu najdem. Tak tohle je asi úplně nejvíc random svačina, ale dala jsem si sardinky, tady nějaký semínkový a kváskový chleba, okurka, kešu oříšky. Dneska se mi nechce. Ty návraty zpátky do režimu jsou těžký. Tak co dáme? Planety? Tak jedem. Ty jo, víte co fakt miluju? Když vstanu brzo, nikam ráno nespěchám, jsem v klidu, vím, že všechno stíhám. A dneska je jeden z těch dní a je to úplná paráda. Poslední dobou se mi to moc nedařilo, že jsme fakt vstávali tak jako, nevím, půl hodiny, 40 minut předtím, než jsme museli vyrazit. A dneska jsem vstala kolik? O hodinu a půl předtím, než jsem věděla, že musíme vyjít z baráku a byla to úplně parádička. Jedu cvičit, prší. Hrozně dlouho jsem nebyla. Teďka jdu podle mě po třech týdnech do fitka. Takže. Já jsem zpátky doma, akorát jsme si s Vildou jenom předali Jušku mezi dveřma. A myslela jsem, že jí hned uspím, ale nějak se jí nechtělo, takže si udělám. No, nechtělo se ti. Ty mi kradeš pití? Udělám si rychle snídaní a asi s ní vyrazím ven, jestli usne v kočárku. Už koukám, že mi bleká baterka, ale chtěla jsem říct, že dnešní trénink byl úplně skvělý a je to i pro mě
A říkala jsem si, že možná i pro vás takový reminder, že když se prostě překonáte, tak pak to totálně stojí za to. A i když se člověku prostě nechce, tak potom začnete cvičit a je to prostě nejlepší pocit na světě, takže jsem ráda, že jsem se překonala a jdu si vyměnit baterku a udělat si jídlo. Tak snídaně, taková klasika rychlá. Já teda většinou se snažím snídat předtím, než jdu cvičit, abych měla sílu. Ale dneska ráno jsem vůbec neměla hlad, vůbec jsem do sebe nedokázala nic nadspat, tak jsem si dala jenom nějaký kešu oříšky, abych měla aspoň trošku energie. A teďka teda mám snídaně takhle pozdě výjimečně. Tak to rychle slupnu a půjdem ven, jo? A... Dobré ráno, já si teďka akorát dělám make-up a budu mít dneska trošku pracovní sobotu. Mám to focení, které se odkládalo ze čtvrtka na pátek a z pátka na dnešek. Je to ještě takový trošku komplikovaný, protože prostě ty produkty, které potřebuju na to focení, tak mi nepřišly a nikde neví, kde jsou. Zatím valentínskou kampaň pro Etam. A potřebuju teda do obchodu, vyberu si ty produkty prostě sama a uvidíme, jestli ten balíček jakoby někdy přijde nebo ne, ale mám deadline do neděle, takže už nemůžu čekat a o víkendu kurýři samozřejmě nejezdí. Takže jsme to vyřešili takhle. Takže teďka se maluju, vlasy už mám hotový a pojedu rychle do obchodu a pak teda máme sraz s Dančou a budeme to fotit. A pak budu mít asi teda až odpoledne a ještě schůzku s naší designérkou na Arie. A budeme probírat nějaký novinky, protože vždycky prostě ten proces je takový, že se nakreslí první střih, ušijeme první vzorky, pak mi to spolu prokonzultujeme, jak to sedí, prostě zkoumáme každý detail, jestli by se něco dalo pozměnit. Fakt takový prostě maličký detaily, který podle mě ten koncový zákazník vůbec nepostřehne, ale ona mi dá spoustu tipů, jak by to třeba vypadalo líp, nebo jak by to mohlo být pohodlnější a tak. Takže i když teďka jsem hrozně spokojená se vzorkama, co mi přišly, tak stejně ona je chce vidět a chceme to spolu prokonzultovat, jestli je všechno tak, jak mělo být. Až po tom, co my si to takhle schválíme a odsouhlasíme, tak až potom ona začne rozpracovávat další velikosti. Většinou vzorujeme S-ko, protože to zkouším na sobě, tak aby mohla začít teda co nejdřív stupňovat ty velikosti. Tak se teda ještě sejdeme, budeme mít schůzku, ale ještě jsme si nepotvrdili v kolik hodin. Takže uvidím, teďka 8:45. Docela stíhám. Rychle se domaluju, naházím si věci do tašky a pomalu vyrazíme. My máme hotovo. Musím říct, že pro mě to bylo jako velký vystoupení z komfortní zóny fotit prádlo, ale myslím, že jsme to s Dančou zvládli, takže to prostě nebude vypadat nějak jako vulgárně. Já jsem ty fotky viděla, dobrý. Jsem ráda, že jsme to zvládli a teď jedem domů na oběd asi. My jsme zpátky doma, já jsem si teďka udělala takhle salátek a jede nám pizza. A trošku se nám teda změnily plány, protože mi psala jedna moje sledující, že má lístky na Karol a Kvído, maminky určitě víte, o co jde. Vy, co nemáte děti, tak je to paní, co dělá hrozně hezký dětský písničky a Izabelka to úplně miluje. A psala mi, že má lístky na dnešní koncert a že je její syn nemocnej, tak jestli bychom nechtěli jít. Takže neplánovaně jdeme dneska na koncert Karol a Kvído. Je to od 3, teďka je 1 hodina. Takže se najíme. Já ještě uspím Miošku, protože moc nespala dopoledne a pak teda bude party. Nejlepší pizza v Praze je podle mě tahle Di Franky. Už jsme toho oskoušeli hodně a tahle zatím vede. Ještě jsme nebyli v pražském Pietru. No a ještě takový to Slice Baby jsme, nebo to jsme měli? Ty máš to stejný! Já mám stejné jako ty, viď? Mňam. Dobré ukršené ráno.
My jsme akorát dojeli do Kutné Hory. Původně jsem teda chtěla točit i cestu, ale to bylo trošku složitější, protože někdo zbudil ségru, viď? Takže zábava, ale dojeli jsme. Prší, má teda pršet celý den. My jsme vyrazili na výlet a sejdeme se s Áňou a Stem. Anetka měla narozeniny, taky ještě vezu kytičku a nějaký dárečky. Že jsme se neviděli a náš plán byl Gask. A zjistili jsme dneska ráno, že ty herničky v prvním patře, které prostě vypadají úplně skvěle, nikdy jsme tam nebyli. Vždycky jsme chtěli a řekli jsme si, že teda konečně jedem. Tak jsou do konce února zavřený, takže prostě máme smůlu. Ale nějaká hernička tam otevřená je, takže zalezem dovnitř. A děti si pohrajou a pak asi pojedeme na oběd. Je to takový jako kratší výlet. Chceme jet nějak normálně odpoledne domů, protože máme ještě tunu prádla a prostě doma je bordel, tak to chceme nějak spacifikovat. Ale aspoň takhle na pár hodin jsme si udělali výlet. Krásnou středu, já vůbec nestíhám, takže jenom v rychlosti můj dnešní outfit. Mám na sobě tyhle ty krásné šaty z Reformation. A no, Vildo už na mě čeká dole, mám zpoždění asi 15 minut, takže běžím a jdeme na valentýnský oběd. Kamaráde, pojď mě oživit. Dobré ráno. Oh! Nekoucej mě. Hele. Dnešní noc byla asi nejhorší za celý Miušky život. Jakože to bylo fakt úplně šílený. Myslím, že jí roste zub, nebo
všechno tomu nasvědčuje, prostě měla i teplotu večer a šáhla si do pusinky a tak. A jinak nic jiného není, takže prostě asi zuby. Ale já jsem jí vlastně uspala a třeba po hodině jsem tam šla zpátky a už jsem tam zůstala a nemohla usnout. Pak si ji bral i Vilda na chviličku ještě do obýváku a usnula až asi v půl jedný. Furt jsme se tam nějak jako mrcacili v té posteli. Viď, nešlo to prostě. A pak se asi milionkrát budila v noci. Takže já mám pocit, že prostě jsem vůbec nespala. Dneska jsem neměla Oura Ring, protože jsem ho měla vybitej a prostě jsem ho zapomněla nabít. Takže se nemůžu podívat a možná radši ať to nevidím. Takže piju první ranní kafíčko, myslím si, že ne poslední dneska. Ale ty vypadáš v pohodě. No, plná energie. No, každopádně dneska pondělí. A já ty pondělky obecně mívám takový klidnější. Viď? Pap, pap, pap. A jsem hlavně s Mijuškou, děláme si nějaký program spolu, ale dneska teda se pokusím nějak přežít. Ne, myslím si, že kafíčko pomůže a pak třeba i vyrazíme ven. Se nebude pršet. Musím tady uklidit a takový ty klasický srandy. Teďka si nechávám i třeba prádlo často na pondělí, protože si říkám, že abych nedělala prostě celý víkend jenom tady nějaký domácí práce, když máme prostě ten čas rodinej a jsme fakt jako všichni spolu a vždycky si říkám, že toho chci využít a že prostě potom to prádlo, kterého je prostě nekonečný množství, asi to znáte holky, tak dělám často takhle v pondělí. Jinak mám na sobě dneska Ariet pyžámko. Myslím si, že až vyjde tady ten vlog, tak už by mohlo být online, protože máme teda na skladě asi měsíc a nějak jsem nebyla schopna to zprocesovat. Čekala jsem i na fotky docela dlouho a tak, ale myslím si, že už konečně by to mělo být zveřejněný, tak se když tak můžete mrknout, je z organického mušelínu a je extrémně příjemný a hrozně se mi líbí ta modrá, to je vlastně naše první modrá věc a budou i další. Ale přijde mi hrozně hezký a hrozně pohodlný. Teďka máme takový ten kaskaderský věk, kdy leze na všechno a Izabelka je ve školce, proto půjdeme až odpoledne. Teďka má období, kdy chce být non-stop jenom ve školce. Jakoby ona tam vždycky byla ráda. Měla třeba týden období, kdy mi říkala, že chce spíš vyzvedávat po obědě, ale jinak. Teďka jsme zase zpátky u toho, že chce být prostě co nejdýl to jde. A když přijdu o něco dřív, tak prostě brečí, že ještě si potřebuje hrát. A musím říct, že pro mě je to docela jako náročný se s tím smířit. Ono to zní asi blbě, jo, ale já prostě, když se na to koukám ze svého pohledu, já jsem introvert, miluju domov, miluju být prostě s rodinou a takovéhle věci. A samozřejmě, když jsem byla mladší, tak taky jsem jako měla kamarádky, chodila jsem s kamarádkama ven, ale stejně jakoby ten domov pro mě vždycky bylo to nejvíc. A Izabelka mám pocit, že je úplný opak mě. Ona fakt miluje společnost, miluje prostě být venku. Miluje mít kolem sebe hodně lidí. Děkuji. O, medvídek, krásný. Úplně kvete v kolektivu. To je vlastně i důvod, proč jsme jí tenkrát jakoby do školky dali. Že jsem viděla na hřišti prostě, jak miluje ty děti a jak s nima chce trávit co nejvíc času. A teďka je pro mě vlastně jakoby těžký smířit se s tím, že už má takovej svůj nějaký životek jakoby mimo mě, ve kterém je hrozně šťastná. A já se musím smířit s tím, že prostě ne vždycky bude všechno tak, jak si to přeju já. Já jako vždycky na ní zkouším, vždycky se jí ptám předem, třeba večer před spaním, říkám, nechceš, jak chceš zítra vyzvednout, nechceš vyzvednout po obědě? Ne, až odpoledne. Pro mě je to vlastně svým způsobem nepochopitelný, protože já když jsem chodila do školky, tak prostě jsem milovala chodit domů co nejdřív po tom obídku a prostě nechtěla jsem tam spát a chtěla jsem být doma s mámou. A Izabelka to takhle prostě nemá. My jsme se o tom třeba bavili s Vildou, protože já jsem jednou zkoušela, jestli jakoby třeba nesnížíme docházku a tak a Vilda jako proč prostě respektuj to, že ona to tam miluje, že tam prostě chce být s těma svýma kamarádama, tak jí to prostě nekaž jenom, protože ty chceš, aby byla doma. Takže, no, už
zažívám takový ty první rodičovský zkoušky, kdy to dítě mě opravdu, nebo já mám pocit, že ty děti mě od začátku učí, že to jsou fakt jako největší životní učitele od prvního momentu. Ale teďka už jsou takový ty situace, kdy malá, opatrně na sofinku, jo? Takový ty situace, kdy už se jakoby domlouváte s tím dítětem a hledáte nějaký kompromis a musíte respektovat nějaký jejich přání. No, takže prostě se každý den těším, až už pro ní půjdu a ona prostě, ještě ne, mami, tak tam ještě čekám. No, tak to je, každý jsme jiný, ale podle mě Velda byl taky takový, že fakt jako miloval školku, miloval vždycky kolektiv, ale u ty Izabelky mi to přijde fakt jako extrém. Jsem zvědavá, jak to budeš mít ty. Zatím si myslím, že v tomhle tom taky budou jiný, že? My a ten kolektiv úplně extrémně vyhledávat nebude, ale uvidíme. Opatrně na sofinku, opatrně. Tak jo. Já si dopiju kafíčko. No a možná vyrazíme ven, když teda nechceš spát. Jsem ji zkoušela uspat jednou, protože zívala. Nějak se jí nechtělo. Tak možná půjdeme ven. Já si do teďka dát masku. Mě se tady udělal pupínek. Už je to tak 14 dní zpátky. Už to tam mám normálně jako hladký. Ale zůstal mi tam takhle červený flíček. A to mi vždycky nejvíc pomáhá vitamin C. Ten si dávám ráno jako sérum. Jenže mi došel už třeba před měsícem a už jsem si objednala nový konečně, ale prostě nemám teďka C-čko, takže jsem si říkala, abych to trošku jakoby podpořila, tak mám tady tu pastu s vitamínem C od značky Elixir Skin. Kupuju to na Bylaft a je to sice jakoby maska, takže mám pocit, že ten efekt je samozřejmě lepší, když to děláte každý ráno, to C-čko prostě jakoby zesvětluje na takový ty červený flíčky, co mi občas zůstanou po pupínku, mi to hodně pomáhá. Ale když teďka žádný C-čko nemám, tak aspoň takhle to maličko podpořím. Jinak dejte mi vědět, jestli byste chtěli natočit moji skincare rutinu. Já jsem ji točila, to už bude, ty brďo, skoro 2 roky. Já mám pocit, že jsem naposled točila, když jsem byla těhotná s Mijou. A spousta těch produktů zůstala stejná, ale spoustu jsem jich obměnila. Takže kdybyste chtěli nějakou jakoby updated verzi, tak určitě můžu natočit. Protože jsem ty poslední zhruba, nevím, 2 roky s tou pletí fakt spokojená. Nebo není prostě dokonalá. Myslím si, že já nikdy nebudu mít dokonalou pleť. Nemám k tomu prostě geny. Ve srovnání s tím, jak neskutečně jsem se s tou pletí trápila, tak jsem prostě mega spokojená. A že se mi jako jednou za týden 14 dní udělá jeden pupínek, tak prostě úplně v pohodě. Tak, co ty tady? Zkoumalko. Tohle je můj dnešní outfit, hodně casual. Vzala jsem si rovnou legíny, protože jdu potom později odpoledne na pilates, tak jsem si řekla, že se rovnou vezmu legíny, ať se pak nemusím převlíkat. A mikinu a vyrážíme ven, skočíme asi ještě nakoupit pro Izabelku a prostě se projdeme klasika. A pak teda vyrážím na pilates. Tak dnešní pidi nákup, koupila jsem vajíčka, měli krásnou brokolici. Tady čajky, tenhle má ráda Izabelka, nějaký na žížu a zelený jsem vzala. Jsem vzala cizrnu a po dlouhý době jsem sáhla tady po nějakým pestu. Teď jsme to moc nekupovali, ale tohle to je nějaký s bazalkou, vypadá super. A tady to je nějaký s olivama a sušenýma rajčatama, tak jsem si říkala, že to můžeme zkusit někdy k těstovinám. Tady nějaký celozrnný žitný chleba, 2 avokáda. A brambory. A jdu si dát ještě nějakou svačinku před pilates. Na šíři sedící kosti, tak. A jedno chodidlo půjde přes okraj. Takže protažené nohy, jo? Dvě protažené. Obě dvě protažené. Jak daleko? Kam tě to pustí? Tak, ruce dopředu. A vracím zpět.
uděláme po šesti. A teď si dopředu, necháš protaženou nohu, hezky vtáhnu tu stehenní kost a zase s výdechem, výdechem do dálky a podívej se víc. Je 8 hodin, já jsem dneska doma sama, takže jsem se začetla do nové knížky, konečně jsem dočetla včera, Ten malý život. Jsem ráda, že ji mám za sebou a zároveň je mi líto, že už ji mám za sebou, protože to byla fakt jako jedna z takových těch velkých knížek, který vím, že si budu dlouho pamatovat a nějakým způsobem v sobě nést. Takže určitě doporučuju, psala jsem i recenzi na Instagram, tak si ji můžete přečíst. A teď jsem se začetla do půlnoční knihovny, což by měla snad být taková jakoby oddechovka. Řekla jsem si, že chci něco méně smutného teďka, ať mám nějakou změnu. A nevím moc, o čem to je, ale myslím si, že to snad bude hezký. A říkala jsem si, že už tady ukončím ten vlog, protože už bude snad tak akorát dlouhej a jako omlouvám se, jestli bude trošku takový zvláštní, protože mám pocit, že už otočím celou věčnost, že tak jakoby jsem natáčela spoustu dní, ale vždycky jenom prostě úplnou chviličku, tak snad to není moc takový roztěkaný a začnu natáčet brzo určitě další vlog, takže se můžete těšit a na podcasty. Takže nezapomeňte odebírat můj kanál a sledovat mě na Instagramu. Budu se na vás moc těšit zase příště. Tak pa.